Tak další den na stejné místo. Jeden za to kopu tam je, myslím si, že tohle je jeho auto. Je přibližně 9 hodin. Myslím si, že nám odnes iBanker a splav, takže teď už jsme si v detaily plus baťohu, baterku na zádech a hadice s čerpadlem. Na dlouhý trase je to docela těžký nést. No, uvidíme, co bude. Jak se to osvědčí tady. Eine Unze. 1600. Oder 1600. Kron. Eine Unze. Eine Euro. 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 Ja. Ein Jahr.
eine Unze 1200. Ja. Das ist 1600. Ja. Das ist das in der Zeit 1 Gramm 1600. 50 Euro. 50 Euro. Ja, 50 Euro. Ja. Wow. Das ist. Dieser Preis habe wir nicht. Ah, das ist so hobby. Takže zatím jsem vypral jenom mech. A z mechu tady vypadlo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, nějakých 17 vlastně. Tak otestujeme, jestli nám v tomhletom úhlu ten highbanker něco propouští. Počkáme. Já jsem dělal takovouhle díru. Tak, test dopadl dobře. Teďka za hodinku neuteklo vůbec nic. Nebo nic tady nevidím. Chce zlatit. Takže asi úhel dobrý. Tak něco tam je. Tady v dumě byl jeden větší koutíček. Jinak jsem vykopal takovouhle díru. A teď jsem změnil plat, jelikož tady mi to nepřipadlo, že by to dávalo. Tak udělám ještě 3 kyblíky a končím. Dneska vypláchnu to, vymyju to a uvidím, co z toho bude. Takže udělám tady z té dírky ještě 3 kyblíky a uvidí se. Jinak tady všichni kopou jak zběsilí, hlavně kopou teda v tom Oslůvku, ne jako já ve břehu jsem kopal. Pak se ještě projdu a ukážu vám, jak se tady kope. Tak takhle se tady kope.
Takže tohle máme po vyčištění. Tady vyčištění gum. Teď tomu